tím je tady zcela výjimečné postavení. Vznikne totiž nejen jako věmburská císařová rezidence, ale zejména postavení jako pevnost, která měla sloužit pro uchovávání svatých relikví a korunovačních klenotů. Jsme zakladateli Karlu IV., českém králi a císaři svaté říše římské. Jeho budovu vidíte za vámi nahoře mezi nimi. Stavba tohoto hradu začala v roce 1348 a trvala. Hrad se dostupně vidět tří fází. V první fázi byla postavena studniční věž se sídlou hlubokou 78 metrů. Věž nikdy neměla svůj vlastní pramen a voda tam byla naháněna pomocí štoly z Krašnického potoka, který utéká skálu z této strany. Vždy součástí šla jakási cisterna, která se naplňovala dvakrát do roka. Dále byl postaven Poltravský palác, kde sídlil středověký správce hradu a zástupce krále v jeho nepřítomnosti a nakonec palác císařský hned. Celé toto první patro sloužilo v minulosti dvořanům a rytířům. Druhé patro nad námi býval císař a jeho osobní stráže a poslední třetí patro bylo vyhrazeno císařovně a jejímu doprovodu. Na nebesení Panny Marie. A v té poslední třetí fázi byla nakonec postavena nejvýznamnější budova celého hradu věž velká. Ve velké věži se totiž nachází kaple svatého kříže, ve které byly v minulosti korunovány českých zemí a korunovační klenoty svaté říše římské. Svatá říše římská byla největší říší v Evropě během 14. století a i dřívějších let a její rozvoj můžete prohlédnout na této mapě. Od Dánska, Itálii a od Francie po Polsko a Maďarsko. Hlavním městem celé této velké říše byla vyhranou života Praha. Na mapě vedlejší se můžete prohlédnout ty země kolony české, kde to větší České republice byly mnohonásobně větší. Sáhly částečně do Polska a jen především do Německa. Hlavním městem byla opět Praha. Karel IV. Nebyl ale šťastný bojovník a spoustu těchto území získal díky politickým schopnostem a díky snědkům s 4 manželkami. Karlou I. ženou byla francouzská princezna Blanka z Valois. Vzali se do Francie, když bylo pouhých 7 let. Blanka Karlovi porodila 5 dcery a zemřela na tuberkulózu. Karel se vyročil podruhé s německou princeznou Annou Falckou. Ta sice Karlovi porodila syna Václava s tím králem. Ten se dožil ale ani 2 let a zemřel na vysoké horečky. Anna Falcká obvyklou smrtí vyspadla si. Celé hradní posádky. Rytíři tu měli své skříně, do kterých si ukládaly své zbraně, brní a různé cennosti. Každá skříň byla opatřená erby s jmény jednotlivých rytířů. Skříně sice nejsou původní, ale některé originální vedle vstupních dveří. Za mnou na zdi, anebo vzadu za krbem, kam se chvíli dostaneme. Součást hradní posádky tvořily v nížném postavení tzv. Robotní manové, strážní služby u bran, nebo například zametali náboží nebo uklízeli toalety. Odhaduje se, že celou tuto místnost mohlo obývat okolo 40 mužů. Z původního vybavení se tu zachovaly 2 tzv. Registrační skříně ze 16. století. Do nich se ukládaly dosti a sloužily jako hradní archiv. Můžete si nejvšimnout 100 bistrských pečetí, to jsou také ty rudé fleky. Na té levé je původní vysocí zámek ze století 16. a na té pravé zbraň z husitských válek z 15. století samostříl. Jedná se o jednu z mála dochovaných zbraní z celé hradní zbrojnice. Zároveň je tu nejoblíbenější střelnou zbraň své doby. Tak já prosím, abyste se přesunuli až do té nejzadní. Mikuláše. Ta socha, kterou mi vidíte, to je svatý Mikuláš a údajně vyřezával sám Karel IV. Z lipového dřeva. Tedy byl totiž vůl a proto mu lékaři doporučili, aby zkoušel různé manuální práce a tak svou nemoc aspoň částečně potlačoval. Dokonce italský básník Francesco Petrarca se zmiňoval, že když Karel IV. Přijímal své návštěvy, tak splétal košíky z proutí. Na levou od kaple je vystaven gotický budňanský oltář, který si byl přenesen z kostelíka svatého Palmácia z Budňan pod Karlštejnem. Teprve v druhé polovině 20. století se vesnice Budňany přejmenovala na Karlštejn. Uprostřed celého oltáře stojí Ježíš Kristus. Napravo za ním stojí svatý Václav, patron českých zemí. To můžete vždy poznat podle bílého nebo stříbrného podkladu s černou orlicí. Významnější ale obraz jde na levě. Jedná se o votivní obraz Jana Očka z Vlašiny. Votivní obraz je obraz darovaný pousadě nějakého slibu. Dárcem tohoto obrazu byl Jan Očko z Vlašiny, druhý pražský arcibiskup, který tu na hradě vysvětil kapli svatého kříže a byl jako první Čech jmenován do funkce kardinála. Už je to končící listovní části mezi 4 českými svatými. Obraz je hodnotný hlavně kvůli jeho horní části, kde na levo od Panny Marie. Má to být jeho nejpřesnější podoba, jak se zjistilo po rekonstrukci jeho kostí. Naproti Karlovi poté ten menší je Karlův syn Václav IV.
Hrad Krštěň sice zůstal po století hradem královským, ale po smrti Václava IV. Už tu žádný z králů nesídlil. A tak se tehdy ve správě hradu střídali dopravní, zpočátku jeden, později dva. Částky celého hradu. Zde císařský palác, s vámi Mariánskou věž a vzadu alespoň část velké věže, tu nejvýznamnější stavbu. Původně ve 14. století byly dřevěné mosty. Bylo to proto, že kdyby byl hrad napaden, tak by se mosty nechaly snadno strhnout a z každé budovy do velké věže a ukrásil korunovační klenoty, aby mohly korunovat své vlastní krále. Tyto klenoty byly už tehdy na popud Zikmunda Lucemburského převezeny do zahraničí a pod válku schovány. Husité hrad obléhali 7 měsíců. Na okolních kopcích kolem celého hradu postavili veliké katapulty a vrhli sem velké kamenné koule. Také koule vážily od 80 do 100 kg a létaly až do vzdálenosti 500 metrů. Proto se občas stalo, že husité hrad přestřelili a trfili některý ze svých táborů na druhém kopci. Také mohla stát situace, kdy místo toho, aby kouli vrhli na hrad, tak ji vrhli dolů do vesnice, kterou den předem vypálili. A jelikož výroba takové jedné koule byla poměrně časově náročná, tak vyslali některé své bojovníky, kteří do vesnice pro kouli seběhli a vytlačili zpátky nahoru na kopec, aby mohli znovu střílet. Tato taktika si jim tedy příliš neosvědčila. Poté ještě zkoušeli na hrad vrhat zapálené soudky, až do té doby nezjistili, že hrad je celý z kamene. Nakonec zkoušeli i první biologickou zbraň, to byly tzv. Ďábelské soudky. Byly to soudky naplněné fekáliemi, pomocí kterých se husité snažili otrávit hradní studnu a rozšířit tak po hradě různé nemoci. I pro vaši jakou představu, tak v 15. století Prahu obývalo okolo 80 000 obyvatel. Husitů, kteří sem na hrad útočili, bylo 800 a obránců hradu necelých 400. Avšak jak husité útočili, tak přicházela postupně zima a oběma stranám docházely zásoby potravin i pití a tak spolu podepsali příměří na dobu trvání 1 roku. Si stráž musí dát veliký pozor, nebo mohl stihnout až trest smrti. Jelikož ale tento hrad využíval jako svý rezidenci pouze Karel IV. A syn Václav, tak po jejich smrti do 2 místnosti připadly karlštejnské kapitule. Kapitula byla skupina duchovní, která měla za úkol vykonávat různé bohoslužby ve zdejších kaplích a strážit položené korunovační klenoty. V čele kapituly stál děkan a 4 kanovníci. Asi nejznámějším děkanem byl Václav Hájek z Libočan, kdo vidíte i zde na obraze. Ten proslul jako autor kroniky české. Jinak karlštejnská kapitula pokračuje do současnosti, kdy se zde 3krát za rok konají různé bohoslužby založení kapituly, jedna den na nebeský Panny Marie a ta třetí je řád umrtí Karla IV. Císařovny a sloužil tedy jedním si soukromým návštěvám mezi císařem a jeho ženou. Údajně se tyto schody staví, bylo to tenkrát, když zde na hradě přespával Václav IV. Se svou manželkou Johanou Bavorskou. Václav IV. To tenkrát dožil opilý po nezveřejném lovu a měl své lovecké psy, lovecké charty. Jeho manželka a rozhodla se, že svého manžela navštíví. Šla tedy museli dolů, ovšem na poslední schodech zakopla, padla do kaple a jak se Václav se lety, tak jí to zardousili. V té době si říká, že zde Johana straší. Václav jen tak neváhal a o týden později se oženil alespoň s její sestrou. Postel, která to byla ve století 14., tak by se museli na zámek Luxemburg nedaleko Vídně. Tam většinu původního vybavení nechali převést Habsburkové, kteří vynaložili peněžní prostředky na rekonstrukci tohoto hradu. Za postaví je natažený ozdobný text sensibilnosti používal k zateplení místnosti k dekoraci a nebo se s ním dala velká místnost rozdělovat na menší části. Závisí kopí jednoho, který byl nalezen v hrobu Karla IV. V Praze a nejspíše byl vyroben v Itálii. Za zmínku stojí středověká skříň nalevo od dalších dveří. Dalo by se to nazvat jakousi středověkou umývárnou, byly tam už na umývání. Sám Karel IV. Byl asi dobu velice čistotný a myl se až 2krát za měsíc. Říká se, že ti nejchudší se myli pouze 3krát za život. Po narození, před svatbou a po smrti. Dokonce se jí traduje, že jedny do stravy, ze kterých byly různé vhodné byliny a květiny, aby tak působilo jako jejich parfém. A my si budeme přesouvat do pracovníka.